Japonská národní legenda zpracovaná v komiksové podobě. O tomhle příběhu se říká, že kdo ho zná, zná i Japonsko. No a já vám teď řeknu, jestli podle mě má cenu tenhle komiks číst, když už u nás vyšel a pak vás zkusím donutit koupit se ho přes můj affiliate link na Alze. Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. Tenhle komiks je absolutně skvělý, ale určitě není pro všechny. Takže první otázka samozřejmě je, jestli vás nějakým způsobem zajímá Japonsko a jeho historie, protože pokud ano a tuhle část jejich historie neznáte, tak je pro vás komiks 47 Roninů jasná volba. Pokud tuhle storku znáte, tak byste ji hádám měli mít rádi, protože proč byste ji jinak měli číst, že jo? Nicméně bez větších spoilerů. Příběh se točí kolem 47 samurajů, kteří sloužili Daimyojonovi Asamovi. To slovo na D je šlechtický titul, ne křesní jméno nebo tak něco. No a pan Asano byl na řadě, aby žil nějakou dobu u Shogunova dvora, což bylo v období Edo normální. Bohužel Asano byl spíš bojovník než, já nevím, úředník nebo jak to říct, a tak udělal něco, co neměl, přestože za okolností, které ho k tomu tak nějak opravňovali. Kvůli tomu musel spáchat sudoku, Říká se to ještě, nebo už je to moc starý mým? No to je jedno, prostě se musel zabít a následně se samozřejmě ze všech jeho mužů stali Roninové, protože slovo Ronin znamená samuraj bez pána. Jenže tito čestní muži nehodlali tuhle křivdu nechat jen tak a rozhodli se svého pána pomstit, přestože to samozřejmě nebylo úplně košer, co se zákonu týká. Nic víc vám o jejich osudu neřeknu, ale pokud vás to zajímá a nechcete číst komiks, není problém si to zjistit s malou pomocí. Just go Samozřejmě, že to, co Roninové v téhle knížce udělali, bylo ve shodě s kodexem Bushido, a proto jsou jejich činy oslavovaný tohle legendou. Říká se, že to je dokonce nějak zosobnění kodexu Bushido a tak dále. Každopádně, podle všeho je to příběh založený na určitý skutečný události, nakolik je to pravdivý, se můžeme jenom dohadovat, nicméně existují o tom nějaký záznamy a tak dál. Co se mi hodně líbí, je začátek, kde je vidět, jak složitý je pro asana Čestně a podle pravidel v době míru mezi úředníky a šlechtou. Z toho, co vidíme, je jasný, že je to dobrý člověk, je prostě nepřipravený na intrikování u Šolgunova dvora a víc by mu sedělo sekat hlavy někde na bojišti. Další věc, co tomhle komiksu skvělá, je styl kresby. Samozřejmě, že to není tak líbivý jako většina dnešních komiksů, to hádám vidíte, ale to má svůj důvod. S ten Sakai, který ho možná znáte, protože kreslí i Usagiho Yojimba, se nechal inspirovat starými japonskými Dřevority od Gecko Ogaty. Kolik slov jsem sprznil v tomhle videu, to nikdo nespočítá. A je to hodně vidět. Jako určitě to nesedne všem, ale podle mě to dodává celý legendě takovou autenticitu a k příběhu se mi to prostě strašně hodilo. Poslední věc, o kterých chci mluvit, je ten citát, že když budete znát tenhle příběh, tak znáte Japonsko. Je to samozřejmě obrovská nadsázka, není možný, aby vám jeden příběh dal sám o sobě nějaký obrovský vhled do určitý kultury, ale přesto se odvážím tvrdit, že když se ho přečtete a představíte si, že je to považovaný za vaší národní legendu, slycháte ho pravděpodobně od malička, tak vám to dá na 100% aspoň trošku nějakého infa ohledně mentality Japonců. A ještě jednou zdůraznuju, nějak tak trochu. A taky bych si dovolil tvrdit, že je to spíš uvažování starší generace Japonců než tý mladší, ale to spíš hádám podle toho, co jsem slyšel od lidí, co v Japonsku žili. Hlavně prostě nebuďte dementi a nemyslete si, že znáte kulturu nějaký země, protože jste četli tenhle komik, koukáte na anime a tak dál. Komiks v češtině se dá koupit na Alze přes link v popisku videa za 369 korun, z čehož budu mít ohromujících asi 5 korun nebo něco podobného, ale zatím to vydělává celkem dost peněz, tyhle ty Nebudu vám lhát, když budete hledat, se ženete ho i o 30 korun levnějc, ale doprava bude dost možná dražší a no nic, tady končíme tohle video, takže díky moc MVP Patronu vám všem za sledování, dejte odběr na tenhle kanál, můj streamovací kanál, stavte se o dvou na Twitchi, kde bude i stream sbírky koko na a tak podobně. Zkoukněte nějaký další videa, komentujte, lajkujte i dislajkujte, dejte follow na Instagram, ale hlavně se mějte fajn.